Dare, tady Janza, vás vítám u druhého case openingu z hry Counter-Strike Global Offensive. Tentokrát budeme mít 5 klíčů, takže zase nečekejte žádnou extra podívanou, ale mrkneme se na to, co nám padne. Tak, já jich tady zkusím dát hnedkom 5. Tak, jasně, koupit. A je to tam. Šup, takže tady si dáme bedny klíče. A jedem, odemknout bednu a dáme poslední bednu. Tak, snad nám bude přát štěstí, jdeme na to. A Asimovka problikla. A Tech Sandstorm. Ukaž, v jaké je kvalitě. A vypadá, že bude nějaký opotřebený. Tak, první bedna za náma, nic moc zatím. Tak, jedeme druhou. A šup, pojď, něco pěkného, třeba nožík. A Max 7, a ten Guard, co to je, no, taky taková jako pěkně poškozená. Tak, poslední tři klíče. Máme tady spoustu beden, tady s tím letím. Kterou dáme, tak dáme, pojedeme od konce, takže dáme ještě tuhle. Tak pojď, něco pěkného, aspoň toho Famase, ne. Mag 10 Heat, nevadí. Tenhle ten mě nevadí, a dokonce vypadá, že je pěkný, takový nějaký. Takže nic moc. Zatím poslední dvě. Ta pohoď Gabe, ne. Pojď, dej mi ten nůž. A Negev Terrain. Tak to se úplně nepodařilo. Nevadí. A poslední bedna. Tak jakou dáme? Dáme tady. Počkej chvíli. Ano. Na pětí trošku. Tak. Poslední bednu a dáme ju tady tu. 3, 2, 1, teď. A bylo tam dost těch fialových věcí a Negev Terrain. Takže bohužel z tohohle case openingu nepadlo nic, kromě toho hitu. Takže dáme tady všechny zbraně. Mag 10 hit, lehce opotřebený. Ten nevypadá špatně, ta Mag 10. Jinak bohužel nikdo ničibo. Ale já se ještě zkusím podívat na jednu věc. To by možná mohlo vyjít, že bychom ještě zkusili kontrakt. Tak, zkusíme přijat do kontraktu. A s čím nehrajeme? S Čezetou nehrajeme. Toto, Nova Ranger, ještě 3 bychom potřebovali. A na to nemáme. Takže kontrakt nám bohužel nevíde, to nevadí. A my se uvidíme u dalšího case openingu, takže mějte se, zatím, čus. Čus.